Čau zdi, já jsem Pirita, vítám vás u dnešní hry jménem Heroes of the... Jak? Hey, Heroes and Generals. Tak vole. Heroes of the General, nebo co to je, vole. Ne! Jeď, vole, jeď! Co děláš? Jdem na to, má. 3, 2, 1, teď. Víš co, takový ty pohádky, vole. Zamilovaný pohádky. Jak tam kličkují, jo, vole. My se milujeme. What the fuck? Ty vole. Čekaj, tam je most, tady není nic. Hovno, tady, tady je zničený, pojď sem, pojď za mnou. A co, já to projedu. Si věříš. To říkám, vole. Ty si děláš prdno, vole. Já jsem na tom mostě, vole. Já jsem zraněný. Pusti a plavu. Na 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 na. Oh shit. What the fuck? Frit! Hodil jsem granát, ty čurák. Pokud to byl granát. Hej, tady je, já nemůžu střílet, já dobím. Nasrát, vole. Kryj dveře. Nasrát. Jdu balkonem. Jsi zabil? Ne. Oh shit, dole. Oh shit. A zasraní fricové, vole. Ty kráso. Já jsem se tak proletil. Prdele, vole. A co, že to nabourá? Ne. Vy to říkám, vole. To je debil, vole. Nemůžu řídit kokot, vole. Mentále, mentále. Já jdu za vámi hned chvilku, neboj. Okej. Okay. Na kole. Tady jsem. Tak počkej, já tam musím dojít. Já se svezu. Tak je, tak dělej. Víš, tam můj krásný samopal? Já si umřu. Tak se mě neprejte. Jeď dál, jeď dál, jeď dál! Došlo palivo. Já se bojím, že tady vyběhne ten frit z nějakého okna, vole. Tam je, tam je. Ty vole, jsem mrtvej. Ani jsem si tam vystřelil. Já ujedu. Oh, má tady knihy. Asi je to čtenář. Knihomol. Knihomol. Tak co? Dělej ty pičo, dělej vole. Jo dobrý, nemůžeš mě zabít, vole. Korva.